Máme za sebou předposlední únorový víkend, který byl na Jižní Moravě ve znamení Fašanku. O tom, že silnou tradici má tato oslava také v moravském Žižkově, jsme vás už informovali v minulých letech. Tehdy jsme zaznamenali začátek svátku, tedy obchůzku po obci. Letos jsme se zaměřili na závěrečný rituál, takzvané pochovávání basy. Fašank vypadá tak, že kolem 2 hodiny se sejde tady chasa spolu s Žižkoviánkem a se souborem masek, který se přidají, a následuje vlastně obchůzka po obci. Nejprve se jde ke starostovi pro povolení práva k té obchůzce a následuje potom zastávka u stárkovských párů, u místostarosty, případně u radních a podobně. Po průvodu obcí následuje poslední zastávka před kulturním domem, kde se místní sejdou a pochovají basu. Je to takový stylizovaný obřad, kdy je to nápodoba jakéhosi opravdu pohřbu, kde se účastní i kněz a jeho pomocníci, celá chasa nebo všichni zúčastnění, masky tady naříkají nad tím, že ta basa se bude pochovávat. Fašaňkové tance se dělí na 3 části, kdy je doprovází vlastně cymbálová muzika, a podle mě si to může trošku upravit každý soubor, jak potřebuje. Neznám nějaký název jednotlivých těch částí, ale proběhlo to vlastně u nás tak, že vedoucí je předvedl vždycky s nějakou tanečnicí, potom jsme je my ostatní opakovali. A po fašaňkových tancích, vlastně to je poslední taková veselice před tím 40-denním půstem, který je před Velikonocemi, tak potom následuje pochovávání basy, kdy to začíná spíš tak humorně, ale následuje smuteční pochod, kterým se vlastně basa pochová, a měl by nastat 40-denní vlastně půst, kdy nejsou žádné veselice, měli by lidé střídně jíst, je to vlastně až do Velikonoc. Tradici fašanku do moravského Žižkova zavedl Jaroslav Švach, první umělecký vedoucí místního folklorního souboru. Nás to naučil vlastně náš první umělecký vedoucí souboru, a tak vlastně ten 11. rok jedeme ve stejném duchu, tak jak nás to on naučil, takže děláme to každý rok stejně. Pohřeb, tím to vlastně celý ten fašaň končí. Tím se fašaňku zavírá. My ještě většinou pobudeme tady chvilku v kulturním domě a povykládáme, něco i pospíváme, a tím vlastně to končí. Fašaňk jednak je teda akce hlavně folklorního souboru Žižkoviánek, ale za ty léta, které tady ten fašaňk probíhá, se do toho zapojili opravdu vesměs všichni občané, kteří mají zájem tady na nějakém tom dění v obci, takže už se to nesoustředuje jenom na ten soubor, ale opravdu je to záležitost celé obce. A takže ohlasy na to máte kladné? Ohlasy jsou kladné, každý si to chválí a opravdu každý rok je víc a víc těch účastníků, což nás samozřejmě těší. Takže se můžeme těšit i na příští rok? Na příští rok doufám, že nám bude trochu lépe přát počasí a určitě se nás tady sejde ještě víc než letos. Nám na věčnost odešla naša milá a nezapomenutelná paní Barbora Ubručená Smičcová. Táto naša předrahá zesnulá už mládí projevovala lásku k hudebnímu životu. Už od 14 let byla zamilovaná do našeho basisty Matěje Čecha, který ju rád hladíval po jejím tenkém krčku. Už ju hladit nebude.